Kolářku zpívat Lucka Pragerova a zatím jsem viděl Vlaďku Skalovou. To prostě, já fakt nemám slovo. Tak prosím všichni pojďte mezi nás. Chtěl bych poděkovat Elišce Burešové, slyšel jsem, že tady nadšeně fandila, určitě tady bude někde Honza Kopečný, Honza tenkrát je tu, měl by přijít Milračok, někteří další. Každopádně, pokud se můžete ještě chvilku zdržet, kdo jste tu zvyků, poprosím vás potom na chodbě dole o focení s našimi fanklubáky a děkuji, že jste dorazili. Zvlášť vám, kteří dnes nespíváte. A všechny účinkující na jeviště, prosím. Všechny účinkující na jeviště, prosím, abychom nezdívali.
Já nemůžu tleskat, protože by to bylo slyšet. Já bych chtěl ještě jednou poděkovat Péťovi Janečkovi, Péťovi Částkovi, naší produkci, Pétě Švábové, Standovi Belemu, všem ostatním, kteří dorazili, našim umělcům, všem vám, kteří jste přišli si zaspívat, všem vám, kteří jste krásně oceňovali skvělé výkony. A pozval bych na jeviště i Martina Poláka, jestli můžu, Michalovi Špodovi a i další fotografy, kteří budete chtět, ještě bychom udělali společné focení. Tímto moc děkuju a pak se uvidíme samozřejmě na chodbách divadla Broadway. Do 1 hodiny tady můžeme být a můžeme si užívat atmosféry toho, že jsme tady spolu. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak samozřejmě jsme tu k dispozici, zodpovíme z těch, co bude třeba. Díky moc.